Dobrý den, i dnes jsou to Události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Dnes se podíváme na to, jakým způsobem vlastně budeme řešit ten covid, jestli vůbec nějakým. A taky se podíváme na jednu velkou zahraniční výpravu. Ale nejprve, jako vždy, krátký přehled zpráv. Papež zkritizoval kulturu rušení, označili za ideologickou kolonizaci. Papež František ve svém projevu zkritizoval fenomén takzvané cancel culture. Ta je podle něj formou jednostranného myšlení a vyzval k respektování názorových rozdílů. Je trochu ironické, že cancel culture kritizuje zrovna nejvyšší představitel katolické církve, tedy instituce, která názorové neshody řešila primárně upálením na hranici. Jasně, vyhození z práce za nevhodnou poznámku je asi trochu moc, ale pořád existuje důvod, proč 6. červenec není výročím zablokování Husova twitterového účtu. Vojáci, odevzdejte trenky, norská armáda má krizi, přiděluje použité prádlo. Ano, norská armáda se potýká s nedostatkem oblečení pro vojáky. Ti, kteří dokončí povinnou službu, tak budou muset nově odevzdat veškerou výbavu, a to včetně spodního prádla. Covidová situace to navíc ještě zhoršuje a šetření tak zasáhne i do případného konfliktu, kdy bude znečištěných trenek pravděpodobně ještě víc. V případě války budou norské tanky vyrobeny z recyklovaných petlahví a kdo se při výstřelu netrefí, bude si pro svůj náboj muset dojít. Válka bych hned vyhodil. Potřebujeme tlumočníka z Hanteku do češtiny. Posmívá se Babiš. Ano, člověk, který neumí vyslovit ani slovo motýly, kritizuje člena vlády za jeho nedokonalou češtinu. Kromě toho je ministr podle Babiše ve střetu zájmu kvůli předplatnému Mladé fronty a nelíbí se mu ani to, že Válkův syn dostal za pětku z matematiky domácí vězeň. A máme tu hlavní zprávu dne. Na MOL TV Premium najdete bonusová videa Událostí Luďka Staňka. Rozhovory, nepovedené záběry a spekuluje se, že tam toho je i mnohem víc. Policie prosí spoludiváky o součinnost při sledování. Odkaz na Premium najdete někde tady kolem mě. Ale pojďme na hlavní zprávu dne. Nová vláda už pár dní funguje a jak Andrej Babiš rád připomíná, ještě se jí nepovedlo vyřešit covidovou pandemii nebo třeba lidskou smrtelnost. Dnes nás často ptají, jak chceme naplnit prázdnou a zadluženou státní kasu. Dobrá otázka. K tomu, aby se nám to povedlo, potřebujeme vizi, program, odvahu. To všechno máme. Je první den roku 2022. A já pro vás bohužel nemám mnoho dobrých zpráv. Tohle dala na Facebook Schillerová a ten stejný markeťák to pak nasdílel i na Babišův profil. Na příští týden už tam má nachystanou sadu memů, která se bude do Fialy trefovat za to, že nezabránil 11. září. Ale co se týče koronaviru, není to zas taková hrůza, jak by se mohlo zdát. Počty nakažených někdy i klesají a třetí dávku vakcíny si nechali aplikovat už skoro 3 miliony lidí. Takže jsme na tom pořád líp než třeba Itálie, kde se vakcína za menší poplatek místo do paže stříká radši do kýblu. Italský zdravotník stříkal vakcínu za pacienty, ukazují záběry. Původní zpráva ale byla v italštině. Zobrazení zdravotníci tak možná ani antivaxeři nejsou a jedná se jenom o chybu v překladu. Možná jde prostě o celonárodní sbírku elixíru života pro Silvia Berlusconiho. Ale ani v Česku se nenudíme. Od úterý se například změnila pravidla pro karanténu a izolaci. Aktualizováno, doba izolace a karantény se zkracuje na 5 dnů. Vláda schválila i testování zaměstnanců. A jak jinak, změny v opatřeních provázely klasické zmatky. Po rizikovém kontaktu měli do karantény chodit i ti, co covid už prodělali, a taky očkovaní. To ale nevydrželo dlouho. Původně to bylo ohlášeno tak, že se týkají úplně všech, a to včetně očkovaných. Dokonce to ministr zdravotnictví Vlastimil Válek potvrdil i na přímý dotaz kolegy Jakuba Pacnera. Bude se u karantén brát ohled na očkování například, prodělanou nemoc? Ne. Týká se karanténa všech bez výjimky. Ten důvod je, aby nešířili nemoc, a znovu opakuji, testování, karanténa, nechci nachazit ostatní. Očkování, chráním sebe, nechci umřít. V
metodickém pokynu hlavní hygieničky jsou ale nakonec vyjmenované výjimky, to znamená ten, kdo do karantény nemusí, a znovu se tady objevuje, že do karantény nemusí ti, kteří mají dokončené očkování nebo mají tu už třetí posilující dávku. A znovu do karantény nemusí ani ti, kteří nemoc prodělali v posledních 180 dnech. Ano, Válek docela slušně zakličkoval, jak potvrdil i Daniel Stach z Vyše. I tak ale nemá smysl si na nová pravidla moc zvykat. Platit totiž budou jenom 6 dní a od příštího pondělí tady budeme mít zase novou sadu. Bylo by fajn, kdyby opatření alespoň jednou vydrželi díl než obrana Francie. Jednou z hlavních novinek, která nastane od 17. ledna, je antigenní testování všech zaměstnanců, a to dvakrát týdně. Důvodem je jedna z inovací nové vlády. Český ministr zdravotnictví se totiž rozhodl přijít s novým systémem, který bude založený na osobní zodpovědnosti a vymáhání pravidel. Což je jistě bezva nápad, protože jestli se v Česku dá na něco spolehnout, tak jsou to dobrá rozhodnutí při prezidentských volbách a pak samozřejmě tyhle dvě věci. S covidem do práce? Zní to asi neuvěřitelně, ale zřejmě to bude v Česku reálné. Vláda chce totiž kvůli počínající vlně varianty Omikron zavést novinku. Ano, pracovní karanténu. Takže pokud patříte mezi vybrané profese, covid, necovid, do zaměstnání půjdete. Revoluce v opatřeních, to je pracovní karanténa. Vláda ji chce zavést kvůli Omikronu například u strojvedoucích v metru. Je to tak, je tady pracovní karanténa. Podle ministra je možné, že Omikron za chvíli nakazí tolik lidí, že i když jste nemocní, do práce budete muset chodit dál. A vypadá to, že vyhodnocení, kdo do pracovní karantény půjde, bude dost individuální. Pracovní karanténa znamená, že zaměstnanec přijde do práce a otestuje se antigenním testem. Když mu vyjde pozitivně a je bez symptomů, tak v té chvíli u specifických profesí bude zaměstnavatel moci říct, že ho potřebuje. Zajistit musí ale podmínky odpovídající tomu, že je potenciálně nakažený. Zaměstnanec si tedy udělá antigen. A pokud bude pozitivní a zároveň je v práci potřeba, bude tam muset zůstat. Zároveň je ale nutné udržovat 2metrový rozestup. Může se tak klidně stát, že se někdo nakazí a na firemním futsalovém teambuildingu bude muset zůstat v bráně. Tím ale pravidla pro nakažené pracovníky nekončí. Podle Válka by měl mít pracovník v karanténě respirátor FFP2, měl by jíst odděleně a pracovat odděleně od ostatních zaměstnanců. Ano, pozitivní členové týmu budou muset jíst u samostatného stolu daleko od ostatních a nikdo se s nimi nebude bavit. Ostatní zaměstnanci tak prostě budou k nakaženým přistupovat stejně jako ke kolegům, kteří investují do kryptoměn. Po práci se nakažení nesmí účastnit žádných volnočasových aktivit a musí jít ze zaměstnání přímo domů. A když jim vyjde pozitivní i PCR test, tak tam musí samozřejmě zůstat. Minimálně na několik týdnů tak přichází doba, kdy budou muset nakažení pracovat izolovaně od ostatních. A největším průkopníkem této strategie není nikdo jiný než český prezident. Miloš Zeman je prostě takový pandemický Gagarin. Dělá věci, o kterých by se nikomu ani nesnilo. Překračuje hranice možného a nad postelí má mapu Sovětského svazu. Takže se to třeba bude řešit takhle. Jenom je možné, že třeba souprava metra se v kostce 2x2 metry bude řídit trochu blbě. Detaily celé téhle operace by vláda měla doladit dnes, ale vypadá to, že v nějaké podobě začne tenhle nový systém platit v pondělí. Ale protože jsme to my a jsme v Čechách, tak i tenhle nápad ve společnosti rozvířil vášně. Česko se k nové protikovidové taktice postavilo podobně jako skautský kemp, kde má polovina účastníků průjem. A rozdělilo se na dva tábory. Jedni říkají, že je to dobrý nápad a pozitivně testovaní by měli plnit zaměstnanecké povinnosti. Velkým zastáncem tohoto přístupu je třeba Novak Djokovic. No a pak je tady druhý tábor, který tvrdí, že se současnou situací bychom si zahrávat neměli a chodit do práce je nezodpovědné. V téhle skupině vyčnívá třeba Jan Farský. Ale neshodne se ani lékařská komunita. Jednou z podmínek, kterou bude muset nakažený pracovník splňovat, je neustále nošení respirátoru. A to se nelíbí třeba neurobiologovi
Omaru Šerému, který přišel s originální teorií. Pokud SARS-CoV-2 pozitivní osoba bude pracovat celou směnu v FFP2 respirátoru, věřte mi, že si zadělává na takové respirační problémy, že nakonec skončí na jipce. Právě pozitivní by měli být izolováni také proto, aby respirátory pokud možno vůbec nemuseli nasazovat. Škodí jim. Na tomu někteří plicní doktoři řekli, že mele kraviny, a když měl Šerý svoji pozici vyargumentovat, přišel se zajímavou odpovědí. Studie nebo zdroje, ze kterých čerpal podklady pro své tvrzení, ovšem nezmínil ani na přímý dotaz. Na Twitteru se nedá bohužel příliš diskutovat. Rozvádět to by ale bylo na déle. Musel bych si k tomu sednout. A to upřímně nikdo nechceme. Na židli by se klidně mohl povalovat respirátor a Šerý by skončil s rektální vyrážkou. Pracovní karanténa se ale tak jako tak nebude týkat všech. Platit bude jenom u povolání, která jsou nezbytná pro fungování státu. Zdravotnictví, zdravotnické služby, doprava, energetika, vodní hospodářství, ale i třeba pohřebnictví a podobně. Jsou to služby, které tedy skutečně zajišťují ten základní chod státu. No, tak uvidíme, jak bude nový systém fungovat. Podle některých českých médií to tady budeme mít celkem nadlouho. Pracovní karanténa v ČR, dělat by mohli pozitivní a tak dále. Datum 10.1.2023. No. A pokud to fungovat nebude, tak jako cenu útěchy dostaneme další velmi vymazlené Andrejovo video. Já už se nemůžu dočkat. Ano, dneska už jsme tady o tom jednou mluvili. Poslanec Jan Farský, jedna z velkých poslaneckých hvězd nové koalice, oznámil, že po volbách odjíždí na stáž do USA. 6 měsíců nebude v poslanecké sněmovně. Vůbec. Ale přiletí na klíčová hlasování. Farský odletá na půl roku studovat do USA na klíčová hlasování. Přiletím, slibuje. To jsme si oddechli. Každopádně je skvělé, že své poslance nyní budeme moci v rámci maximální transparentnosti sledovat i na Plane Finderu. Byla by to celé vlastně taková zábavná kauza, kdyby ji Jan Farský osobně nezačal vysvětlovat na DVTV. Já si myslím, že by bylo pohrdání mými voliči, kdybych složil mandát. Kdybych prostě to, jak mě vyslal do poslanecké sněmovny, k prací v prospěch jejich a České republiky, kdybych v tuto chvíli nějakým způsobem odstupoval a utíkal. Ale já neutíkám, je to vědecká stáž. Jsem rád, že po 11 letech v poslanecké sněmovně jsem i v této akademické oblasti dokázal prostě uspět. Pro mě je to velká příležitost a zároveň myslím, že je to velká příležitost profesního růstu, politického růstu a zároveň to i pomoc České republice. Ano, jeho soukromá stáž je v zájmu nás všech. On to dělá pro nás. Jane, děkujeme. Vy víte, co je pro nás dobré a my jsme vám samozřejmě nesmírně vděční. Osobní rozvoj váš je osobním rozvojem všech vašich voličů i celého národa. Takže když já zítra přestanu kouřit, dělám to vlastně pro celou zemi. A takhle by k tomu měl přistupovat každý. Ano, přátelé, každé vaše pracovní školení, každý diplom z team buildingu je velkým vítězstvím České republiky a všechny nás posouvá dál. Těším se, že budu moct takové otázky, jako je budoucnost Evropské unie, možná federalizace, větší spolupráce, že tyto otázky budu moct do České republiky kvalitně přinést a tuto debatu odevírat, protože tady obrovsky chybí. Česká republika a politici se často dívají na Evropskou unii jenom jako na peněženku, na jednostranný penězovod a to brzo skončí. A navíc Jan Farský nám z USA přiveze nedostatková tuzexová témata. Témata, kterých se nám nedostává, ke kterým se nedostaneme. Ale on nám je z Ameriky doveze jako hodný předlistopadový strýček. Jen si ale teda musíme ujasnit, jak se ten pobyt Jana Farského v té Americe jmenuje. On sám říká, že to není ani studium, ani dovolená. Není to dovolená ani studium, ale kus práce, říká Farský o půlroční stáži v USA. Poslaneckého mandátu se nevzdá. Takže Jene, co to tedy je?
A zároveň musím říct, že se 80% občanů České republiky mě nevolil v Libereckém kraji, takže samozřejmě jsou hlasy, které budou proti a budou říkat, že bych se měl vzdát mandátu. Zároveň já od svých příznivců dostávám hromadu zpráv o tom, ať v žádném případě nerezignuji na mandát, že chtějí, abych práci ve sněmovně odváděl, ale zároveň úplně chápou to, že dojdu nabít síly a do dalších soubojů, které nás čekají jako Českou republiku, právě na vědeckou stáž do Oregonu. Počkej, takže není to studium, není to dovolená, ale jede tam nabrat síly. Co by to sakra mohlo být? Není to studium, není to dovolená, jede tam nabrat síly. Jasně, lázně, jsou to lázně. To není ani studium, ani dovolená a přitom tam jezdíte nabrat síly. Jasně, Jan Farský jede do lázní. Přejeme tedy Janu Farskému hezký pobyt v lázních. Jen by nám příště o tom, že jede do americké ozdravovny, mohl říct už před volbami. My bychom se podle toho zařídili, že jo? Třeba. Počkejte, tohle ještě není všechno. Máme toho tady pro vás ještě spoustu, třeba tyhle videa, a nebo tohle video, který jste koukali celý. Dívejte se na MOL TV, odkaz najdete dole v popisku a vyražte tam je toho mraky, že jo?